Takže dobrý den, já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Zdravím vás opět z Norska a chtěla bych se krátce s vámi sdílet z Božího slova a taky vás informovat o tom, co se tady děje. A takže já už jsem tady několik dní a chodím po ulicích a modlím se za lidi. Včera jsme měli setkání, kde jsme začali vlastně sbor Živá voda v Norsku a je to vlastně první český sbor. Takže pokud si Čech nebo Slovák, Polák, samozřejmě i jiné národnosti, tak můžeš přijít. Ale Bůh mě dal na srdce, aby tady vznikl český sbor pro české lidi. Takže chci vás pozbudit, jestli chcete přijít, přijďte, zatím se scházíme doma. Včera další lidé přijali Pána Ježíše Krista do svého srdce, Bůh se lidí dotýkal, Bůh lidi uzdravoval, osvobozoval a já mám z toho velkou radost. Dokonce jsem se modlila i za kočičku a za pejska, takže se modlím i za zvířata a Bůh se jich dotýká, protože lidé milují zvířata, jsou to vlastně jejich miláčkové a proč ne, Bůh stvořil i zvířata, takže se modlím i za zvířata. Nejenom za lidi. Takže znovu vás chci pozbudit a vlastně pozvat na toto domácí setkání, které budeme mít tento týden, vlastně ve čtvrtek, je to 24. a bude to ve 4 hodiny, takže vás srdečně zvu všechny a zatím se budeme scházet doma, až nás bude víc, tak půjdeme do větší místnosti. Co se týká dalších věcí, tak mojí vizí je, že vlastně příští měsíc bych kázala na ulicích jako veřejně, co dělám v České republice, takže budu teďka zařizovat povolení, abych mohla kázat evangelium i na ulicích, nemyslím jenom osobně, že budu mluvit s lidma, ale veřejně vlastně na náměstí a všude, možně na různých místech, takže to budu zařizovat. A budu pořádat, nebo budeme pořádat prostě evangelizaci tady v Norsku a vysílat filmy Ježíš, tak věřím, i když vlastně už nebudou Velikonoce, protože Velikonoce budou příští týden, že Bůh se lidi bude dotýkat. A takže pokud máš na srdci asi v Norsku a chceš přijít na vysílání filmu, tak si srdečně zvá, nebo na konferenci, která se bude jmenovat Ježíš je cesta, pravda i život, takže si srdečně zván, budeme to mít s překladem, to znamená, pokud neumíš česky a umíš norsky, a nebo anglicky, tak prostě přijď a nenech si to ujít, tuto příležitost. Takže mám velkou radost prostě z toho, co Bůh dělá, a chci informovat i vás, který vlastně mě podporujete nebo nás podporujete tady v misijní práci, ať už na modlitbách nebo jiným způsobem. Já vám žehnám ve jménu Ježíše Krista a děkuji Bohu za vás, protože vím, že my všichni se potřebujeme navzájem. A proto jsem vděčná každému, který opravdu mě nějakým způsobem přispěje nebo nám. Co se týká konference v České republice, takže na Velikonoce jsme připravili pro lidi, hlavně je to pro nevěřící, ale pokud si věřící a chceš přijít, přijď. Čím víc lidí, tak budeme rádi, protože Bůh se dotýká lidí a kde jsou dva nebo tři, Boží slovo říká, že Bůh je uprostřed nich, takže ty jsi srdečně zván a Bůh jedná na těchto konferencích, minule uzdravoval lidi a byla tam mocná Boží přítomnost. Nenechej si to ujít, protože mnozí lidé se na to dívají pak na videích a bydlí v Brně. Zapomněla jsem říct, že to bude vlastně v Brně, v dělnickém domě Jamborova 65. Proč vlastně pořádáme konference v různých částí? Je to proto, protože chceme, aby bylo zasaženo co nejvíce lidí, aby každý člověk měl prostě šanci, aby prostě slyšel. Haleluja, proto to pořádáme na různých místech. Takže teď to bude 25. vysílání filmu Ježíš, a to v 18 hodin. A pak to máme 26., kdy bude konference Ježíš je cesta, pravda i život. A pak
vlastně to bude od 2 hodin do 4 hodin a pak od 6 do 20 hodin máme seminář, to je hlavně pro věřící lidi nebo ty, kteří uvěří Pána Ježíše Krista. Na této konferenci nebo při vysílání filmu Ježíš, jak žít plnohodnotný život. Protože to mě Bůh dal na srdce už minulý rok, že křesťané nežijí ten život, který Bůh pro ně připravil. Jak říká Jan 10:10, já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. A Bůh si přeje, aby lidé opravdu vstoupili do toho nového života, aby nepochybovali, aby žili ve víře, protože víra dělá ten rozdíl. Víra je to, že ty věříš v ty věci, které nevidíš, máš naději a že už se staly. Takže toto je víra a náš život je založen na víře. Víra je základ pro tvůj křesťanský život, pro život s Bohem. Protože pokud nemáš víru, tak nemůžeš prostě žít ten život, který prostě Bůh pro tebe připravil a je to ďábel, který prostě tě chce okrást o všechno, protože Jan 10:10 říká, že zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil, ale já jsem přišel, aby měli život a měli ho hojnosti. Takže Bůh přišel, aby si měl hojný život, ten Boží záměr. A někdy lidé si říkají, ale Bůh mě prostě jenom dá to, co potřebuju. Bůh ti dá to, co ty chceš. A dokonce Boží slovo říká, že nám dá ještě víc, než si dokážeme představit. Takže pokud ty tomu věříš a budeš stále věřit, prostě přijde čas, kdy ty to uvidíš. Někdy to vidíš hned a někdy to nevidíš hned. Já sama jsem toho příkladem, protože opravdu žiju vírou a ne viděním. A Bůh se o mě dobře stará, mám pořád všechno, stále pokračuji prostě ve službě a v práci s Bohem.